Kdybyste si měl vybrat ze zahraničních hvězd posilu pro Slovácko, kdo by to byl? Ze zahraničních posil, tak je to samozřejmě velmi sci-fi otázka, ale když bych vybíral pro Slovácko a to, co Slovácku chybí, tak bych vybral střelce a tím by byl Haaland. Jak jako trenér vnímáte Vánoce? Těšíte se? Nebo máte strach, aby hráči náhodou nepřibrali? Tak pokud jde o to pracovní, o to fotbalové prostředí, tak myslím si, že hráči jsou profesionálové a navíc je hlídá náš kondiční trenér, takže ty jsou pod takovým dohledem, že si nespomínám si, že by si někdo dovolil přijít vlastně jakoby po těch svátkách v tomhletom smyslu nepřipravený. Potažmo vlastně mají potom individuální programy, kde musí něco dělat, takže se to vlastně nestává. No a já osobně samozřejmě se na Vánoce těším, protože mám dvě malé děti a pro ně a i pro mě potom to jsou nezapomenutelné zážitky. Pokud byste měl vybrat nějaký zápas ve Slovácku, na který nejraději vzpomínáte, který by to byl? Tak těch zápasů je hodně, ale samozřejmě asi pro celý Slovácko si myslím, že byl nejhezčí zápas vlastně pohárovej ze Spartou, kde jsme tady vlastně získali trofej a to vlastně asi nejvíc vlastně co tady bylo a za prvé, že to byla Sparta a za druhý vlastně právě zisk té trofeje vlastně, takže to si myslím plný dům, to si myslím, že bylo nejvíc a že jako z fotbalového hlediska, ať už to je vlastně ten stadion, vlastně ta trofej pro místní fanoušky prostě a pak vlastně třeba i ty oslavy, tak si myslím, že to byl jeden z nejkrásnějších momentů vlastně toho fotbalového života nás všech asi tady.